Díky další kategorie se nazývá čtverec. Tady to upravíme na obdélník. Prosím čtyři hráče, ať si vstoupnou do obdélníku. Dobře. Zpátky budete hrát tady na tom, protože to by byl takový maglajs. Tak prosím, tady ta kategorie funguje tak, že každé dvojici v tom čtverci dáme jiné prostředí a na moje písknutí se vždycky ta dvojice otočí a budou hrát v tom dalším prostředí, pokračovat v té scénce, co začaly předtím, nebo začínat v té, co potom budou pokračovat. A my si teďka dáme prostředí pro každou dvojici. Tak prosím, první prostředí pro tuto dvojici. Na kolo točí. Mhm. Jo. Dobrý. Další. Márnice. Márnice. A prosím, márnice. Děkujem. Takže se otočíte, ano, přesně jak jsem chtěl. Další prostředí. Svatba. Svatba. Svatba? To je jakoby spíš událost než prostředí. Chodba na koleji. Chodba na koleji, ano, to jsem zvědav. Otočte se. Svatební salo? Nebo byl jinej? Stavební. Tak dáme ten svatební. Prosím, otečte se. A čtvrté prostředí? Fitness centrum. Já myslím, že tady je to potřeba v obou případech, takže ano. Otečte se. Takže řekněte divákům prostředí. V Márnici. Otečte se. Chodba na koleji. Svatební salon. Fit centrum. A teď ještě mi dejte dvojslovné téma, na které je celá tato kategorie, jak se bude hrát herci. Přídavné jméno a podstatné, to funguje strašně dobře. Nešťastná láska. Tak to funguje taky hodně dobře. A nešťastná láska, a já poprosím, začneme v Márnici. Tak a na moje, ještě uvidíte, že na moje písknutí oni zastaví ve štroncu, ta druhá dvojice přebere pozice a budou pokračovat zase na moje písknutí. Takže nešťastná láska, začínáme v Márnici, prosím. Tak, je to dobrý, skončilo to. Petře, Petře, co se stalo? Máme jenom jednoho dneska. Právě. Počkej, ty jsi ho znal. Jí. To je Mařenka. Změním prostředí. Přebíráme prostředí, tak. Kde hrajeme? Chodba na kolej. Člověče, jak nám dovezli ty klobouky? Oh, svatební klobouky. Máme tady na ty tyči. Všechny čtyři. Pane řediteli, 134, pojď, Borče, do
dělat u mě ve Ficentru. U velkýho Rudolfa. Musíš mít picák jako moje stehno. Tak... Já se omluvám. Tak Maška jako byla dobrá, ale já bych se ti nechtěla. Nahlas mluvím. Já mám takový problém, každá žena, do které se zamiluju, zemře. A za jak dlouho? Ona většinou každá žena. Rychle, podívejte, jak je Mařenka mladá. Aaaa, děti mi ho 6! Králík, ten váš králík. No to je slast, teda. Jeleže. No vy jste boží lkvízečka. Napíšu vám ten recept a králíky chcete taky karolář. Jo, napište mi to všechno, ona, máma mě zanedbávala a takovýhle věc mě vůbec nenaučila. Jste takovej nedoučenej, já vám to napíšu, já jsem na právě, jo, tak. Já se čím knihama, no, a ale to nesmíte panáčku žrát, ten recept, já se vám dám. To musíte podle mě uvařit, no, tady to máte, králíka smetaně a příště vy. Díky moc. A víte, já jsem sice v tom druháku, ale já bych to možná s tou svatbou všem hodnotil. Tak na zdraví! Tak já naliju! Na to naše! Na to naše nový designování svateb. Tak si představím všechny ty svatebčany v klobouku a to stačí. Jasně. Svatba a rozvod v jeden den, ultimátní zážitek. Počkej, to byla nevyšenka. Rychle stříháme to. No okej, okej, nestřílejte, nestřílejte! Tak, to bychom měli lítkový svaly. Přizváce! Já myslím, že seš připraven. Igore, posilování musí být tvá jediná láska. Sorry, Draušku. A ukončíme příběh Márnice. Já to říkal. Já tě nechci. No vlastně už. Nedá se nic dělat, já už jsem se zamiloval. Ne! Mě se to tak pravděpodobně teď cítíš obnohou takový chlad. Chlátá do pasu. No, radši si lehni, ať tě nemusím tahat nahoru sám. Pravda, že v ostatních prostředích to bylo už naprosto dokončené. Vyřešený příběh, jak má být.